krátký seriál. Myši z Bílého domu. Max jede do města. Producent hudba Tak si pospěš, mladý, máme co dělat. Jo, už letím, tati. Scénář režie Tak a jde se na věc. Ahoj, tati. Poslouchejte, Max jde dneska sbírat za řeku. Poprvé. Sláva! Díky, bando. Možná jsem to mohla ušít menší, ale to se dá spravit. Bože, ty jsi tak rychle vyrost. No tak, mami. Ty mlč. Můžu být na měko, jak chci. Dávej tam na sebe pozor. Dámy a pánové, prezident Spojených států. Nejprve mi dovolte krátké prohlášení. Poté rád odpovím na vaše dotazy. Naše cesta vede nejprve do Polska a Maďarska, tedy dvou zemí, které stojí tváří v tvář bezprecedentní směru.
Problémy? Kočky! Mají tu kočky! Co to žvaníš? Mají psy, tak nemůžou mít kočky. Ty se přece nesnášej. Víte vy ženský vůbec něco? Hele, já jsem holka! No to je taky dobře, kdybys byla kluk, tak si tohle nedovolím. Kles! Díky! Trixie! No, že my jsme ušetřit za meziměstský hovory. Jen pochybuju, že byste nám mohli nabídnout ještě větší úspor. Vážně? Pošlete nám to písemně. Trixie, mají tam kočky. Jsou obrovský a děsný, mami. Nebejt mě, tak ji roztrhali na cucky. Ale prosím tě. Hipíku. Fašisto. Co jsi dělala nahoře, Barkley? Byla jsem na cestě na parkoviště. Přilítá mi bratranec z Nebrasky a tak jsem mu chtěla jít naproti na letiště. Ale to je příliš nebezpečné. Mohlo by tě něco přejet, něco zašlápnout, nebo by tě někdo snět zaživa. Pojedeš ty. Ty tam, tady jsem. Ty seš Max, viď? To je štígr. Jaký byl let? Pohoda. Tak kolik bylo těch prťavých flaštíček? No nic. Poléz, ještě se musíme někde zastavit. Až se dostaneme nahoru, musíme být pořádně rychlí, tak se mě drž. Jasný? Hele, až tě budu nudit, tak mi řekni. Promiň, ale několik dnů jsem nespal. Tvoje sestřenka říkala, že tvoji rodinu dostali. To je smůla. A hele, kde vlastně bydlí? Je nás celá banda ve sklepě toho velkýho bílýho domu. Hopla! Promiň, ale není to cizí majetek? Ne, musíš se ještě hodně učit. Tady cestuje spousta podnikatelů a ty si zabalej kde co. Nacistické dojičky v Acapulku? Co to má jako bej? Průvodce. Mám jich celou sbírku. Hele, ne, aby ses mi ztratil. Sám bys tu stoku nikdy nenašel. Stoku? To půjdeme domů stokou? Chtěl bys si snad najmout auto, nebo co? Skoč! Bacha, to je literatura. Skoč, ty nemehlo! Tak dělej, já tě chytím! Jeme! Jeme, počkej! Nenechávej mě tady! Počkejte! Ne! Jeme! A téměř 80-metrová litinová koupule, která zdobí sochu svobody od Thomase Crawforda. Socha byla vztyčena během občanské války. Blížíme se ke známé rotundě, v níž je pochována většina našich prezidentů.
A než se zastavíme u Lincolnova pomníku, uvidíte po své pravici ministerstvo obchodu a po své levé straně pak Washingtonův pomník, vysoký 170 metrů. A jistě jste slyšeli, že na pensylvánské třídě nežije pouze prezidentova rodina. Bílý dům je totiž zamořen krysami, s nimi se v takové míře potýkala naposledy Nixonova administrativa. Tak tohle je ten Bílej dům? Prosím, bych vystoupit. Ty jsi ho ztratil, jak jsi ho mohl ztratit? To není moje chyba, mami. Byl furt za mnou najednou drc a proberu se až ve futrále na fusekle v hotelu Holiday Inn. Seš nula! Kdybych věděla, kdo je tvůj otec, vymlátila bych mu zuby! A mazej, ten chudák malej je tam někde úplně sám! Hej, snad jsem řekl, že toho připomníka najdu, ne? Se mi zdá, že to bude on. Tak polez, já jsem nějaká Trixie. Jmenuji se Max, jsem rád, že vás poznávám, madam. No by mě zajímalo, proč? Protože mě dřív trefí šlak, než ty budeš mít takovýhle vychování. Je mi líto, že jsem ti překazil sváču. Hele, mladej, přestaň vyvádět, jasný? Když to dobře půjde, tak tě neuvidím dřív, než na Štědrej den. Maxi! Barkley! Všechno bude zas dobrý. Uvidíš? Pojď, půjdeme dovnitř. Po vás, madam. Deratizace. Tak velkou místnost jsem v životě neviděl. Líbí se ti, to je moje práce. Tak jak to jde, Herbie? Ráno vstáváš, chroustáš mouchy, pak umřeš, co já vím. Co budeš jíst, ty je víceméně na tobě. Nahoře jsou dvě kuchyně, ale ty si prohlídneš až při večerním nájezdu. A vždycky jednou za týden je společná mísa. Maxi, nelez tam! Chtěl jsem se podívat... Dobře mě poslouchej, nikdy v životě tam nevkročíš, jasný? Co tam je? Špína a bahno celého světa, víc nepotřebuješ vědět. Tak pojď. Seznávit. A pstíku, to je můj bratranec z Nebrasky. Není bez zajímavosti, že Nebraska je jedním z mála států, jejich jméno má svůj původ v indiánské kultuře. Znamená to dobrá voda. Úžasný, a pstíku, díky. Jak to všechno víš? O, vědění je důležitá věc. Jak napsal Sokrates, je to jediné dobro a nevědomost jediné zlo. Omluvte mě. Musím explodovat. Pane bože, co se mu stalo? Občas to na něj přijde, víš, on byl pokusnou myší, léta ho drželi v bludišti a vyzkoušeli na něm 600 různých chemikálií. Fašisti. Musí být všichni fašisti, drahá. 600? Nacpali do něj všechno, od LSD až po Chibol Café. Osobně si myslím, že to bylo to Chibo, co se na něm tak podepsalo. Oh, jsem rád, že tě poznávám. Hej, kde bude Max spát? Máme někde volné místo? To je dobrý, složím se někde do kouta. Nesmysl, já už něco vymyslím. Pozdrav svýho spolubydlícího. To snad nemyslíš vážně? Vidíš, a ty se zbál, že tě nebude mít rád. Ani náhodou. Tak tohle je moje místo a já tady nikoho nechci. Pojď sem, zlato, chci si s tebou promluvit. Ne jako kámoš, ale jako tvá matka. Vzpomínáš, když jsi byl malý a my neměli kde bydlet, jak se nás ujal někdo úplně cizí, kdo tě vůbec neznal? Teď máš, synu, i ty příležitost být někdo cizí a laskavý. Zkus to spackat a zlomím ti vás. Hezký zbytek dne, mami!
Nešahej na mý knihy, postel ani jídlo. Až budu mít svý CDčko, tak na ní už vůbec nešáhneš. Kam si můžu dát svý věci? Co takhle do Baltimoru? To je vána. A teď ještě za odsaz, jo. Maxi! Mami, pomůžu ti ven. Jen vydrž. Ne, ne! Co je? Sakra, co se ti děje? Promiň, měl jsem špatný sen. Jo, a já měl zase dobrý. Že jsem na vodní posteli v Las Vegas s vojčatama. Spidál, nebrasko. A nechci slyšet ani muk. Na kabinetu. Další bod. Sněmovna předkládá návrh zákona na ochranu životního prostředí. Mohlo by to projít. Nerad bych vzbudil dojem, že mám něco proti zeleným. Nicméně čelíme recesi. Takže doporučíme vetovat. Všichni pro? Jak ti dupou? A? No prostě, jak se vede, nebo ještě jinak, jak by ti to brácho, jak se máš? Jak vám to tu smrdí? Jak tohle můžeš dejchat? To je jed. No, tak vy to nemůžete dejchat. To tě fakt chtějí oddělat? Tak to je sakra dobře, že jsem přišel zaběhat, co? Mám funglový kecky, tak jsem si chtěl vyšlápnout, to víš, kůže. Drž si klobouk, brácho, takhle rychlý brka tu má jenom jeden čípek a to jsem já. Abstík, ale vždyť já jsem s ním před chvílí mluvil. Víš, to se stává, možná už je v ráji. Maxi, nechoď nikam! Maxi! Můžeš se tam otrávit! Už zase! To byl ale fofr. Odtud je město krásný. Jo, a proč to teda neděláme častějc? Utek jsem, Jamie. Cože? Vrátil jsem se a ty deratizátoři byli po celém sklepě. A já jsem viděl větracím otvorem mámu a řekl jsem jí, ať se pevně drží. A pak jsem prostě utek.
Jo, tak proto se chováš jako hlupák, protože jsi utek. Byla tam a já jsem jí řekl, že jí pomůžu. Podrž to. Slyšíš? No tak to podrž. Co to děláš? A teď se můžeš pustit. Zbláznil ses? Vytáhni mě. Jeme. Pořád si tady. Ale už se neudržím. No a? No a nechci umřít, ty tlustěchu. Aha. Aha, ty chytrolíne. Tak si utek. Myslíš, že tě za to nenáviděla? Myslíš, že přežít je zločin? Co jinýho už miliony let děláme? Mohl bych už nahoru? Jseš fajn kluk. Tak si teda žij, jo? Tak jo. Necháme to na ráno. Jak myslíš? No to snad ne. Půjdeš kolem tohohle trámu a začneš hledat zelený kabel, jasný? Producent? Jasný. Jeme, pamatuješ, jak jsem jednou říkal, že mi ukážeš celý město? Proč chceš vidět Washington? Tahle díra ti není dost dobrá? Já jenom, že jsem chtěl vždycky vidět, co se tady děje. Je to přece hlavní město, sídlo demokracie. Myši, sleduj, to jsem prohryzal sám. Co je tam tak skvělýho? Všude, kde je kilo bonbonů, je to skvělý. No, a spouštěj mě pomalu, jo? Hele, to je prezidentova pracovna. Přesně, Einsteine. Škoda, že už tu není ten poslední, ten furt jenom spal. Scénář. Režie. Pospíš si, nebo někdo přijde. Jsou 2 hodiny ráno, kdo by sem chodil? Sleduj. Zbláznil jsi se? Gorby, ahoj, omylem jsem zmáčknul špatný knoflík, snad abys dneska radši zůstal doma. Dělej, pojď pryč. Počkej, chci si z něj vystřelit kvůli tomu, co má na hlavě. Yeah.
tak jsem tě neviděl, no. Hej, Mikey, nějaký senátor si tady nechal tašku. Jo, jasně, volala jeho kancelář. Včera si tu zapomněl. Vem jí k severní bráně, vyzvednou si ji tam. Maxi! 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 Pozor. Přestaň fňukat, byl to jen obrázek. Byl to William Howe Taft, mami. Nejtlustší prezident v dějinách, vážil 1,5 metráku. To byl tlusťoch. Když seděl v oválný pracovně, nevešla se tam ani myš. Ty chceš říct, že si Maxe zase ztratil, jo? Je to tak? Nestratil, je se senátorem. Jamie, senátorů jsou stovky. Byl jsi někdy ve sněmovně? Je obrovská. Aby prošel dveřma, musela ho tlačit celá dolní sněmovna. Tele, přestaňte se od toho prcka strachovat. Chtěl vidět Washington, no tak ho vidí. Ale my se nestrachujem, jen co tě dofačuju, tak ho půjdeš najít. Co? Vem a pstíka. Mňau. Má orientační smysl. Byl tak tlustej, že propadnul pódiem. Tlustej svůj úvodní projev měl na schodech sněmovny a šel okolo poliš a říká, no tak rozejděte se. Těch historek znám. Tohle není jen politickou záležitostí. Jde také o praktičnost. Jde o to, zda máme odeslat lodě plné kondenzovaného mléka v hodnotě $1,000,000 zemím ve střední a jižní Americe. Přičemž mnohé z nich otevřeně pohrdají zahraniční politikou Spojených států. Já osobně nehodlám podporovat bandu levičáckých partizánů a loutkových diktátorů, kteří se snaží udusit demokratický proces. Můj vážený kolega má pravdu. Musíme rozhodnout, zda máme rezervovat finance na zakoupení kondenzovaného mléka. Má pravdu i v něčem jiném. Opravdu vlastně nejde o politiku. Jde o hlad. Nejsem v této otázce žádným odborníkem, protože jsem hlad nikdy neměl. A to, myslím, platí pro všechny v této místnosti. Ale kolik z nás ukládalo večer děti spát a bylo přitom vděčno, že toto utrpení nikdy neucítí? A naše touha zmenšit utrpení jiných může přesáhnout politiku a zahraniční politiku také. A náš soucit jistě dosáhne daleko za hranice, jak se to stávalo tak často v minulosti. Dámy a pánové, já si myslím, že nemáme právo trestat jednotlivce, děti, za chyby jejich vlád. Protože nakonec budeme voláni k zodpovědnosti nejen tímto národem, ale celým lidstvem. Proto na vás apeluji, abyste volili pro. Tak, až se dostaneme do spleti podzemních kanálů, odbočíme doleva. Doleva zahýbáme od té doby, co jsme sem vlezli. Kde sakra pořád bereš tak divnej směr? Ze svýho atlasu stok. Zakreslil jsem do něj každou rouru ve městě.
se všema zajímavostma i cestovním časem. Trvalo mi to přes rok. Jsem fakt rád, že svým životem neplejtváš. Haló? Maxi, měli jsme o tebe hroznej strach. Jsi v pořádku? Je to on? Jo, je v pohodě. Odkud vlastně voláš? Jsem senátorově tašce. Je to ten nejlepší senátor. Nejlepší ze všech. Dobře, Maxi, ničeho se neboj, jasný? James a Pstíkem tě šli hledat. Já se nebojím, je mi skvěle. Kdyby se tak slyšeli tu jeho řeč, byla tak... Bože, byla perfektní. A nebojte, brzy o něm uslyšíte. Protože jsem si jistý, že jednou bude prezidentem. Já věděl, že Washington je prima. Možná tam nemá dost kyslíku. Co? Něco se děje. Jsem v autě. Někam jedu. Co? Máš být přece ve sněmovně, Maxi. James a Pstíkem tě mají čekat na schodech. Tak co mám dělat, Barkley? Oni mě někam vezou. Maxi, musíš vystoupit. Slyšíš mě? Jem a Pstík jsou před sněmovnou. Co má být zase tohle? Třikrát půjdeš ze šláčku. Oficírský klub Pentagon. Pentagon? My jsme v Pentagonu. Ty pako! Podívej na to, tady je snad 6 milionů lidí. Je možný, že jsem to četl vzhůru nohama. Jdeš, hobo! Hele, teď se zkusíme dostat k tamhle tomu oknu, jasný? Možná, že tam bude parkoviště a že se svezeme. Jdeme! Podívej se na to, nikdo se jí ani nedotkl, je ještě pána. Krása. Jdeme, musíme najít Maxe. Kaha! O tomhle jsem snil, ale nenapadlo mě, že se to může někdy stát. Co je s tou lepicou? Ale plukovník Linky vrátil, že prej je studená. Pět minut, pane Barrymore. Tohle tě ráno probere. Hej, co je s tím světlem? Výpadek proudu nebo co? Zavolejte někam. Tak dělejte přece něco. No není vidět na krok. Teda promiň, vypadáš příšerně. Moje hlava. Hele, tamhle jsou krysy. S těma se vypořádáme raz, dva. Jdeme, vojenská policie. Myslíš, že mají aspirín? Ne, ale zbraně. Máme tu myši. Přineste plamenomet! Tak se mi zdá, že úplně zešíleli. Jo? A proč myslíš? Tamhle, honem! Setřásli jsme je. Ale jak se odsud dostaneme? Hele, nějaký tuláci. No, podívejte se na sebe, jak vypadáte. Proč ze sebe nesundáte ty umouněný šaty a pořádně se nevydrhnete? Pěnu se ženu. Radši skočíme.
promiňte, pane. No nic. Senátore, díky, že jste se zastavil. Pojďte dál. Díky, Marku. Tohle je Jack Reed z továrny na kondenzované mléko. Jacku, senátor Stuart Harris. Senátore, moc mě těší. Sledoval jsem to dnešní jednání a vaše řeč mě opravdu dojala. Děkuji, pane Reede. Vždycky se mi zdálo, že to stojí za to. To tedy jo, senátore. Pomůže to přece nám všem. Malá injekce pro vaši volební kampaň. Co, Stuarte? Malá jo, 60 tisíc by mělo zblbnout dosti voličů, ne? Ale jestli to vyjde, tak mi není líto jedinýho centu. Ty prachy doufám nesmrděj. Voní jak dětská prdelka. Mládenci, co abychom to všechno spečetili přípitkem? Nezlob se, ale budu muset jít, Marku. Mám spoustu ovíjání. O bance ani nemluvě. Aha, podvodník! Neslyšeli jste nic? Všichni ruce vzhůru. Co se sakra děje? Všichni pěkně čelem ke zdi. Tak a ty ruce nahoru. Senátore, jsem od FBI. Máte právo mlčet. Pane bože, to ne. Cokoliv, co od této chvíle řeknete, může být použito proti vám. Vy jste mě nastrčili. To všechno byla pěkná všivárna, co? Bože můj, podívejte se na tohle chlapa. To on je ten, kdo... senátore, ale radím vám, abyste počkal, až tu budete mít svého právníka. Máte právo mít během vyšetřování k dispozici právníka. Já jsem právník. No, tak tím se všechno vysvětluje. Poslouchejte, nechcete zajít na skleničku? Někdo včera na parapetu zapomněl láhev Portského. Radši bych se nějak dostal dolů. To bych rád věděl jak. Takovej prcek. Uvědom si, že jsme ve třetím patře. Jo. Bez pomoci to nezvládneš. Copak jste se nikdy nemuseli spolehnout na pomoc bližních? Já teda jo. Vy tady bydlíte? No jistě, hned před ministerstvem námořnictva. Možná, že se necháme odvést. Vždycky jsem snil o drsném životě Albatrosa. Mě by to taky nevadilo. Když se sklouzneme okapem a zahneme doleva, tak se podle mýho atlasu stok dostaneme do města. Nebej z tvýho povedenýho atlasu, tak tady nejsme ty, mám lasy. No. Nepotřebujete svést? Haló? To jsi ty? Jo, právě jsme s ním mluvili, je v městském lochu. Nedělám si blázny. A odkud voláš ty? Z automatu? Max volal z přenosného telefonu. Jo, tak tomu tleskám. Vás provrtat. Chtěl jsem to do vás nasypat hned, jak jsem vás uviděl. Co se stalo? Policejní hlídka ho chtěla zadržet, ale on po nich začal pálit. V kufru měl snad výzbroj celý naší armády. Já tě zabiju, všechny vás sejmu. Jak se odsaď dostanu, tak jste tují. Myš! Myš! Hej, je tu myš! Pomoc! Tamhle je! Zachraňte se! Já se myši bojím! Vy chlapi jste takový sraby. Mám tě, poletíme až do Peru. Šubidubi, šubidubidu, ty tedy opravdu moc nevážíš. Čeme! Ještě nikdy v životě mě takhle neponížili. Nikdy! A no tak, vždyť je to sranda. Podívej se na mě, já jsem B-17.
mě bejt! Nechte mě bejt! Aha, nechte mě! Ahoj. Ahoj. Ty nespíš? Ne. Proč? Já už nespím 6 let. Teď právě pracuju na svým atlasu. Potřeboval pár menších úprav. Vracím se do Nebrasky, Abstíku. Jo. Chtěl jsem to jít zrovna vyzkoušet. Nepůjdeš se mnou? No tak jo. Hurá, společnost. Vím přesně, kam tě vezmu. Tak, tady zatočíme doleva. Už zase? No, podle mapy jo. A psíku, kam jdeme? Bude se ti tam líbit. Je to moje oblíbené místo. To ti tohle nevadí? Jako co? Tak hele. Vyšli jsme z kanálu a zahli jsme doleva. No, možná jsme měli doprava. Tak jdem zase pryč, jo? Stejně už mě Washington nezajímá. Jak to? Protože teď už vím, jaký je. Nikdo tady nemyslí na svoji zemi. Každý se jen snaží vymyslet ten největší švindl nebo přemýšlí, koho podplatit nebo podvést. A víš, kdo na to doplatí? Lidi. Lidi, o který by tady přece mělo jít. Ještě, že seš myš. Tady jde o princip, ty troubo. Seš cvok, hm? Už nikdy nebudu věřit nikomu ve vládě. Nikdy. Ten chlap mě podved, Abstíku. Podved nás všechny. Fakt si to myslíš? Nějakej člověk jednou řekl. Někdy můžeš podvést všechny lidi a někdy zase jenom některý. Ne, počkej, řekl. Vždy můžete některé lidi podvést, některé lidi někdy, všechny lidi, vlastně někdy všechny. Kam jsme to vlastně šli? To je jedno, stejně jsme se ztratili, pojď. A ten pán řekl, všechny lidi můžete někdy podvést. Některé lidi můžete podvádět dokonce pořád, ale nemůžete pořád podvádět všechny. Piu. Víš, vždycky tady bylo spousta zlých lidí, ale také byli lidé jako on. Nebyl náhodou taky ve vládě? To teda byl. Docela ti to pálí. Já. O čem to mluvíš? O tomhle. O tom, jak jsi mě sem nalákal, rozumíš? Abych sem přišel. Zapomeň na to. Ale neodjedeš, viď, Maxi? S kým bych se pak ztrácel? Pojďme domů. Kdybych tak věděl, co jsem ti to chtěl ukázat. Ha. Producent Born in the USA I was Born Scénář. In the USA I was Born Režim. In the USA I was Born in Springsteen, Jayo, Springsteen, ten je nejlepší. Sloupal jsem všechny jeho desky. Hele, když tady máš rockový koncert, můžu si hrát s tebou?
Co? Jsem Felix. No jo, Krysa Felix, ale po třech těch dětech jsem rád, že mi moji zlatý rodiče dali aspoň nějaký jméno. Hele, nechceš v něčem pomoct? Nemám co dělat, fakt. Nemáš trochu kafe? Felixi, odpověz pěkně pomalu. Co tady děláš? No přece, Jem, ten mě jsem poslal, ten je nejlepší. Jsme kámoši, chce, aby si tam šel, chystá prý něco velkýho. V každé útočné skupině musí být jeden, který bude ve střehu, kdyby byly problémy. Já budu přímo tady na pódiu s prezidentem a s králem. A až začne s těma blábolama o našich dvou velkých národech, tak odtud udeříme na švédské stoly. Co se děje? Pořádaj piknik pro nějaký velký zvířata ze středního východu. Piknik a žebírka. Žebírka? Fakt? Můžu jít s váma? Podívej, Abstík nám tady nakreslil plán útoku. To chcete jít za bílýho dne? A co kočky? O to snad jde, klapne to. Můžu jít taky, že mě můžu. Hele, ven se můžou dostat jedině těmahle dveřma. A ty budu pečlivě sledovat já. Miluju, že Bírka, můžu jít s váma, že jo? Felixi, klid. Jo, ano, jasně. Kluci, tak a jde se na to. Odkud je to trdlo? Felix? Od někud z města. Hraje s náma kostky. Nosí dobrý věci a vždycky prohraje. Přidej, takhle nám stačí. Hej, Plusťoši! My odvědváme žebírka a co vy? Až budeme v růžový zahradě, můžu jít s tebou? Nikdy jsem opravdovýho krále neviděl, hele, že můžu jít. Udělej pro mě něco, jo? Koukej na místo, pěkně dozadu. Jo, jasně, jak si přeježděme? Páko! Byl tady ještě někdo po tom, co tu byli ti vyhlazovači? No, není to jedno, teď tady nejsou. Já nevím, ale zdá se mi to divný. Buď radši sticha, někdy se jak stará bába. Zdá se mi to divný. Je nejvyšší čas, aby si už konečně dospěl. No a máš to. Kdo to sem sakra mohl dát? Co takhle vyhlazovači? Sklápni. Vypadá to, že budeme muset jít jinudy. Vrátíme se stejnou cestou. To nepůjde. A sakra. To je konec. Konec. Podívej se na něj, jenom kouká. Jo, protože si myslíš, že nás má. Než tě schramstnou, tak si s tebou ještě pohrajou. Co myslíš tím, myslíš si, že nás má? Ty snad doufáš, že... Poslouchejte, až dám znamení, tak budete předstírat, že jdeme zleva. Já vystřelím ty první dvě pasti a pak se mě držte. Poběžíme středem. Tímhle? Máš snad jiný nápad? Tak slyšeli jste, držte se mě! Žeme!
Chtěl by někdo říct pár slov? Já jsem Felixe moc neznal. Vlastně jsem ho vůbec neznal. Ale byl fajn. A kdybych ho znal, tak by mi určitě moc chyběl. V tom spánku smrti, jaké sny nás čekají, když z našich beder sejmu to světské trápení, zlým snům je konec snad. Neřekl to Hamlet? Ne, já. Myslím, že bychom se měli všichni zamyslet nad tím, jak se chováme jeden k druhému. Víte, život je tak křehký, že... Ne, skopni! Je to pravda. Proč nemůžeme být k sobě hodnější? Myslíš tím taky ty kočky? Máme být hodnější taky na kočky? Jeme! Co je? Jsou to mrchy! Velký, tlustý, pytle blech! Už jsou tu 2 měsíce a co jsme proti ním zmohli? Jsou to kočky, my jsme krysy. Jsou velký, my jsme malí. Co s tím chceš dělat? Mohli bychom je pozvat a poslouchat hudbu. Musíme je dostat dřív, než dostanou oni nás, mami. Říká se tomu přežití silnějšího. Však já ty 2 číčinky nějak dostanu. A přitom budu mít na sobě tohle. Tak jak se máš, koťátko? Díky. Hej, tohle ale není bufet. To teda ne. Musíme jít jiným větrákem, zadem je to bezpečnější. Tohle jsou tajní agenti. Jak to víš? Normální lidi tak dobře nemířej. Blbý kočky. Taky by sis na ně mohl zvyknout. Už tady zůstanou. Jo. Ty mě tak štvou. Člověka na měsíc poslat dokážou, ale aby vymysleli, jak se máme zbavit. Jeme, počkej! Jeme! Jeme! Určitě neřekl, kam jde? Ne, prostě vyběh ze dveří. To se mi nezdá, nikdy ještě zápas nezmeškal. Co je, vždyť vedou o 16. Zatím si nikdy o syna strach neměla. A víš, že máš pravdu? Jdu spát, třeba na něco přijdu. Hej, Maxi! Už mám způsob, jak si to s nima vyřídit. Já jsem Jem a budu se mstít. Bacha, je kradená. Kde jsi pro boha vzal zbraň? Na půdě. Jednou jsem tam byl a viděl jsem jí ve zdobený krabici. Prezident Johnson jednou dostal od nějakýho Jedgara Hoovera. Ty to chceš použít na ty kočky, že jo? Jeme, počkej, o tom si nejdříve promluvíme. Tak hele, nejdřív je odprásklu a pak o tom můžeme mluvit, jak dlouho chceš. No tak přece počkejte. Měli bychom dát hlavy dohromady. Jsou i jiné způsoby, jak se s nima vypořádat. Například co? No, třeba jim můžeme ovázat kolem krku rolničku. A co třeba? Provrtat je kulkou. A co třeba? Vykouřit je odtud pryč, co? Dost! Přestaňte! Poslouchejte se. Jste jak trestné komando. Max má pravdu. Musíme zachovat klid a být rozumní. Trixie, promluv s ním. Na tebe on dá. Dobře, vyženeme je. Jasně, mami.
Už žádný schovávání! Už žádný utíkání! Jsme lidi, anebo jsme myši? Jsme myši! Jo! Ale i myši můžou mít zbraň! Kočky pryč! Kočky pryč! Kočky pryč! A je to. Oni se zbláznili. Ale moment. Tohle přece leželo na půdě roky. Možná to nefunguje. Jediný způsob, jak to zjistit. A ty už jsi někdy předtím střílel? Proč? Vypadá to snad, že vím, jak na to? A pstíku, kdy už s tímhle přestaneš? Promiň. A nyní z Washingtonu. Bílý dům oznámil, že bylo rozhodnuto o rozsáhlé dodávce zbraní několika státům v oblasti Perského zálivu. Členové administrativy prohlašují, že jsou, cituji, s tímto obchodem velmi spokojní. Všichni připraveni? Zkusíme, co ta holčička umí. Vyzkoušíme ji! Máme zbraň na kolečkách! Není skvělá? Není nejlepší? Teď s ní můžem kamkoliv. Jo, můžeme s ní cestovat z větráku do větráku. Nikdy nás nedostanou. Chlapi, útok bude za svítání. To bude čubrně. A bude volný. Tak jak se máš, kámo? Švígo? Co má tohle všechno znamenat? Co je s naší dírou? Ta tam pořád je, na rozdíl od vás. Ale můj oblíbený chlupáč. Vypadni, švábe. Proč teda sem přinesli, Švígo? Musíme si promluvit. A když u vás, jak se zdá, nejsme zvaní... Fajn, chceš mluvit? No tak dělej. Slyšeli jsme, že máte zbraň, kámo. Jo, no a co? A proč ji potřebujete? Proto. Chce zastřelit kočky. A pak se jí zbavíte? Co ti je potom? Představ si, že dost. My zbraň nemáme. Proč byste jí měli mít vy? Má pravdu, Jeme, to není fér. Musíme tu bydlet všichni. Co seš, OSN? Je to jenom k obraným účelům, troubo. Nebo si myslíš, že bych to použil na takovou bezcenou zapáchající věc, jako jste vy? Nevím jak vám, ale mně se ohromně ulevilo. Trhni si. Nechtěj, abychom si taky nějakou opatřili. Jen do toho, opatřím si další a bude ještě daleko větší. Fajn, my totiž víme, kde sehnat devítku. Fajn, my zase 38. My zase 45. A my zase někde schrastíme kanon. Co přijde po kanonu? Není to jedno? Honem, šli nahoru. Co? Uviděli v zeleném pokoji kočky. Jem všechny svolal a vzali sebou pistoli. Oni tam chrápou. Teď nějakou prácičku. Jeme, slez z toho a vraťte se. Slyšeli jste ho, prej, vraťte se. Poslechni mě, ty hlupáku. Ta
Tak hele, mluvíš s někým, kdo má zbraň. Jo, kterou nemá právo používat. Jsou to kočky, mají nás honit a my zas máme utíkat. Nemůžeš je prostě zastřelit, je to proti přírodě. No a? Dělá to každej a já to dělám pro vás, pro všechny. To je kec. Děláš to proto, že si myslíš, že jsi zabil Felixe. Ty vůbec nevíš, o čem mluvíš. Řekl jsi mu, aby šel dozadu a ten kocour ho chytil, ale jinak by to byl prostě někdo jiný. Lič se ty, tajtrlíku, nebo poznáš začetého loket. Nikam nejdu. Nechceš tu spoušť zmáčknout o nic víc než já. Do palebného postavení. Sakra! Co to děláš? Musíme okolo! A jsme tady, kočičky. Zbuď se! Zbuď se! Vstávej, ty lenochu! Honem! Ha! Pozor, má zbraň! Tak to přece zastavte! Ty seš přece expert! Pane ministře, zamyslel se někdo z těch, kdo se účastnili tohoto obchodu se zbraněmi nad historií konfliktu v této části světa? Samozřejmě. Zdá se, že si myslíte, že by tato administrativa ozbrojila kdekoho. Nyní z Washingtonu. Představitelé bezpečnostní služby byli na rozpacích, když měli vysvětlit bizarní událost, která se odehrála v Bílém domě. Obličej sultána z Bruneje byl totiž zasažen čokoládovým dortem. K incidentu došlo chvíli poté, co panovník podepsal se Spojenými státy mnohamilionovou smlouvu. Tvoje první bitva. Jsem na tebe hrdá. Nech mě bejt. Jak chceš. Ahoj. Já vím, že se zlobíš. Odejdu, jestli chceš. Udělal jsem, co jsem považoval za správné. Díky, že se nezastřelil. No, ale býval bych to byl udělal. Jen mě někdo asi strčil. Jo. A kde je ta zbraň? No, narazili jsme na ministra obrany, tak jsme ji museli zahodit. Ale jestli někdy najdu ještě nějakou, tak je tu, hej, jasný? A oni si pořídí většího kocoura. Ty zase větší zbraň. Šváby si taky nějakou seženou. A tak to půjde dál a dál, to není řešení. No jo, dejte šanci míru, zachraňte velryby. Co takhle hodit mu na hlavu medicimbal? Tohle jsem našel nahoře v jedné z těch pastiček. Zdálo se mi, že ta Felixová je ti trochu malá. Je celá zmačkaná. Hodí se ti k ocasu. Ha, ha, ha. A co uděláme s touhle? Felix, můžu jít s váma? Můžu? Jdeme? Jo. Hele, myslíš, že uklidili všechny ty dorty? Jo, to se musí zjistit. Můžu s tebou, Jeme? Co? Zmakni. Můžu? Miluju dorty. Co? Prosím. Thank you.
Jehova! Vytáhli ten nejlepší servis. Naposledy jsem ho tady viděl za Ronalda Reagana. A prezident tohle všechno platí? To víš, že ne, tohle je státní večeře. Jak je tu nějaký papaláš, tak ho musí pořádně nacpat a dobře bavit. Na počest jeho královské milosti prince Kozla Hironomia. Hele, bude tady představení tokijského divadla Kabuki. Jeme? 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 Scénář? Režie. Jeme, je tady nějaké japonské divadlo? Jo? Doufám, že nás někdo zašlápne, abychom ho zmeškali. Řekni, jak často máme šanci dozvědět se něco o jiné kultuře. Neslyšel jsi něco? Teďka? Ne, v prosinci. Ne, no nic. Už to mám. Můžeme tady počkat, dokud všichni nedojedí a pak se vplížíme na vozík s dortama. No tak jo. Já mám tě, chytráku. Co to děláš? No tak dělej, pomoz. Je to něco strašně velkýho. Já nepít něco. Já pít někdo. Je to myš? To určitě ne. Je to obrovský. Už jste skončil? Omlouvat se, jestli jsem vás vyděsit. Jmenuji se Ichiro. Jsme z Japonska. Co? To už jste koupili i Bílej dům? My bydlet v támhle ten kufr. On bývat ve sklepě jednoho divadla v Tokiu. My jít spát a probudit se a najednou být na turné po 6 zemích. To je Kazuko, můj žena. A naši synové. Hadoch. Tak, Ichikazu. Těšilo mě. Až půjdete, nepráskejte dveřma. Jeme? Co je? Jsem snad průvodce? Kdo je zas tohle? Snad ne vaše tchýně. Nějak vám přibrala. Bohem. Naburčenýho jsem ho ještě neviděl. Tato, kde pak jste? Mika, pozor! Hezká holka, škoda, že už je po ní. Tati, mami! Za tebou! Tam ale nic není, tato. Oh!
Já ho zabil. Byl jsi tak statečný. Drazí Američané, ta děsivá noční můra je pryč. Hlava! Hlava dělá. Ahoj. Dobrá, díky. Nikdy předtím jsem takhle neomdlel. A já jsem zas nikdy nebyla takhle zachraňovaná. Je to ale dobrá způsob seznamování. Je veselo, co? Co pak ty se k ním nepřidáš? Ani ne. Tak pojď. Kam? Já. Už zase suchary. Mlč, nic lepšího nemáme. Ahoj, Maxi. Ahoj všichni. Hrdina chybět na oslavě na jeho počest. Povečeříš s námi? Ale ne, děkuju, překážel bych. Maxi, zachránil jsi život mého dítěte. Jsi tedy členem mé rodiny. Tak si u nás sedni. Díky. Každý je na tebe tak pyšný. Musíš být moc šťastný. Mně se nezdá být moc šťastný. Možná zjistil, co máme k jídlu. Maxi, co pak ti je? Já jsem ho nechtěl zabít. Myslel jsem, že ho jen tak omráčím. Nechtěl jsem, aby umřel. Slyšíte ho? On neví, jestli má být mužem nebo klukem. Vypadá to, že studna je prázdná, viď? Nezlobte se. Musíte si myslet, že jsem hlupák. Proč? Protože neskrýváš svá city? Za to se nikdy neomlouvala synu. Nikdy. Ujednáno? Dobře. Tak a dáme se do jídla. Podle nalíčení obličeje poznáš, jakou postava hrají. Modrá většinou znamená krutost, červená síla a spravedlnost. Co potom bílá? Láska a city. Který je váš prezident? Tamhle ten. Ten pode mnou? Aha. Za toho bych nedat ani zlámanou grešli. Maxi! Maxi! A vše je připraveno k výkopu, který se rozbíhá, míč staví Parker a míč letí přímo do pomyslného středu háčka. Hele, hledala jsem tě. Strašně páchneš. Byl jsem v popelnici. Vůbec mi nešlo zvednout poklop. Kde je Miko? Jo, ta už odjela, ten jejich ansámbl letí domů. Je pryč? Když jede kufr, jedou i oni, je to jejich domov, nezapomeň. Ten teda buchne. Však ty taky nějak zázračně nevoníš, tlusťacho. Hele, krásně voníš. Co se sakra děje? Nemám čas. Letí mi letadlo. Japonsko, to jako made in Japan, jo, Japonsko, to jim jdeš zkoumat i šikmý oči, nebo co? Japonsko. Podal bys mi to tričko? Tak proč tam teda jedeš? Není to jasné, já miluju Miko. Tyže miluješ? Jo, a moc, je mi vším. Tyže ji miluješ, vždyť ani neznáš, stejně už je pryč. Vždyť ani nevíš, kde bydlí. Co budeš dělat, hledat jí po celém Tokiu, co? Neboj se, já ji najdu. No jo, láska si pomůže, jak bych mohl zapomenout. Seš blázen!
Hele, měl bys mi to přát. Podívej, já bych byl taky rád, kdybys objevil něco, co bys strašně moc miloval. A kromě toho si mě tady nikdy nechtěl. Co to sakra plácáš? No jistě, jediný, co ti není putna, je jídlo a holky. Putna? Počkej, ty jsi řekl putna? Měj se, Jamie. No, moment, co je sakra ta putna? Na hezkej let! Doufám, že ti ten pingl ztratěj! Hele, tenhle týden máš na starosti schánění odpadku, ty! No jo. Kde je Max? Řekl bych, že teď už bude asi někde na letišti. Co prosím? Včera odjel do Japonska, měl nějaký chutě na to kotě z kufru. Ne, že by mi do toho něco bylo. Jestli si chce užívat s nějakou Asiatkou, je mi to úplně fuk. Já už ho zachraňovat nebudu, to tedy ne. Jdeme. Kam zás? Musíme ho zastavit. Hele, pokud jde o mě, tak ten skrček tady nikdy nebyl. Chceš ho zastavit? Prosím, mě je to putna. Cože? Ale nic. Jedna do Tokia, aby se připravili u brány 34B. Cestující letu 16 Air Asia do Tokia, aby se připravili u brány 42A. Prosíme pana Johnsona, aby se dostavil k přepážce. Miko, tady Max, kde jsi? Tak tady jsi. Trixie, jak jsi se sem dostala? Já se dostanu všude. Kde myslíš, že se to Jem naučil? Hej, Maxi, seš tady, ty pako! Jeme. Že pracuješ u přepážky? Nejseš dost hezka na to být letuškou? A co tu sakra děláš ty? A kdo jinej by mu měl asi domluvit? Vždyť tu holku nemiluje, vždyť ji ani nezná. Jeme, o tom už jsme mluvili. Řekl jsem ti, že už jsem se rozhodl. Někde tady musí být. Miko! Mohl bys aspoň předstírat, že posloucháš? Ne! Miko! Miko! Pozor! Miko! Miko! Miko, slyšíš mě? Hele, malej, nechci ti mařit naděje, ale není to nic pro tebe. O, promiň. O nic, já si počkám. Můžeš na chvilku zpomalit? Ne, nemůžu. Miko! Pozor! Ne! Piráte, nauč se jezdit! To snad ne. No, neznám nic lepšího, než se celý den plahočit po letišti. Aspoň, že se tady nemusím bát i pitomí kočky. No, to snad ne. Vzal jsem si dneska čistý. Já. Jo, Japonsko, chceš do Japonska? Já vím. Kočky! Co máš s kočkama? Už se ti po nich zase stejská? Kdo to zapnul, to topení? Za ním, pro boha, za ním, prosím vás. Snězte jeho, pro boha, běžte za ním, za ním. Zase za mnou. Maxi! Miko!
nějaký závody. Klub opatrovných drobných zvířat. Tak vy mrchy, chyťte si mě kočičky! Správně vinuli, já mám na vás psa! Jaha, je hrnaně! Oh, brácho, proč si mi neřekl, že jich je tolik? Ah! A zblastil jsi se, vždyť seš pes! Že to seš ty. Tak, jak se máš? Myslela jsem, že se nestihnem rozloučit. Ani nemusíme. Já jedu s tebou. Do Tokia. Potřebuju tě. Mám tě rád. Vždyť se ani neznáme. Jak to můžeš vědět? Vím, přísahám. Já, víš, včera, když jsme večeřili, tak jsem cítil něco. Nedokážu to vysvětlit. Já jo. Trixie? Ahoj, krásko, jak se vede? Ty nechceš jí malej, chceš je všechny, chceš mít zase rodinu. Včera jsem tě s nimi pozorovala. Za celou dobu, co jsi s námi, jsem tě takhle šťastného neviděla. Myslím, že s námi ti takhle asi nikdy nebude, i když bychom si to moc přáli. Takže jestli chceš, tak jeď. Aspoň teď víš, proč. V Japonsku není nic důležitějšího než rodina. Cítíte to stejně v obrazce? Nebrasce. Někdy večer se mi stýská tak moc, že ani nemůžu zavřít oči. Protože pak je mám všechny před sebou. Stýskat se ti nepřestane nikdy, Maxi. Musíš to překousnout, čas všechno zahojí. Maxi, jestli chtít pořád jet s náma, tak můžeš. Bojím se, že už je vás tam i tak dost. Budeš v pořádku? Budu. Promiň, že jsem tě otravoval. Já jsem se ti asi stejně nelíbil. Bylo to poprvé? U mě taky. Pozor, teď přijde další. Au, co to bylo za psa na půl dykobraz? Asi. Hele, můžeš pro mě něco udělat? Už žádný hlouposti! Jednou provždy budeme normální hlodavci. Jasný, už žádný hlouposti. Pojďte nahoru, rychle! Co pak nevidíš, že nemáme čas? Dělej! Nejdřív jsme slyšeli přijet tu dodávku a pak jsme uslyšeli ty zvuky. Co jste tady dělali? Večeřili při svíčkách. Je tady zas. Je živej. Hurá, nic mu není. Jupí, je živej, nic mu není. Mua. Je živej. Moc nekoukej, já s tím cvokem jenom bydlím. Thank you.
producent? S ním by nechtěli žít ani prasata. Všichni věří tomu, že voda je dobrý vodič elektřiny. Není to pravda. Nechceš? Ne, dík, nemám žízeň. Tak, dobrou. Brou noc. Dneska bylo vedro, co? Nebyl jsem venku. Jo, jo, jaro je ve vzduchu. To teda jo. Co je, abstíku? Nevím, kde mám díru. Už zás? Víš, šel jsem se ven napít a prostě jsem se ztratil. Někdy mám v noci jazyk suchý jak chuchvalec vaty. Ty ne? Takhle ne, fakt. Asi bych s tím měl někam zajít. Někdo tady je? Ty jsi mě teda vylekal. Jo, promiňte, jmenuji se Opie. Helejte, nevíte, kde bych našel nějakýho Jema? Scénář. Režie. Teda veverku se ve sklepě ještě neviděl. Asi proto, že tu nejsem dlouho. Jsem z Nebrasky. Jo, to je jasný. Ať je Amerika. Neříkal jsi, že tě má být tady? Jupí, ha, to bylo dokonalý. Zítra mu brácho třeba voholíme v odsas. Hele, jak to jde? Koukněte, hoši. Nechte nás na chvíli. To platí i na tebe, nejseš snad hoch? Tak promiň. Tak ty jsi přišel až do sklepu. Hele, nesu ti další. Dva žaludy? Vypadáš snad jako jedno z těch přitroublech vysmažených zvířátek, co jim lidi v parku drobí rohlíky? Jenom nech na hlavě, dobře víš, že dokážu mnohem víc. Pěkně mě napálil. No, tak jsem tady. Je to živý podal, zabrál. Už aby to bylo. Skvělej den, co? Nevím, ještě spím. Jo, nechtěl jsem, aby jsi zmeškal Velikonoce. Žiova? Těch musí být aspoň tisíc. Bejt tebou, tak trochu přidám. Počkat, u Bílého domu je vždycky závod o velikonoční vajíčka. O, to je prima. Za chvíli tu všude budou stovky smějících se dětí, budou tu pobíhat a přitom bez vám bavit a ty chceš jejich vajíčka, viď? Dobrá, už mám plán. Počkáme v klídku dole, dokud je všechny neposchovávaj a potom... Jeme, dneska jsou Velikonoce. Stovky dětí se na ta vajíčka těší celý rok. Nemůžou se dočkat, tohle jim přece nemůžeš udělat. Proč ne? Když nás nechytěj, mají smůlu. Hledej si je sám, Jeme. Ale kdo pak se nám to dneska špatně vyspal? Rudej mrak, jsem zas veselej. I brácha drak je pěkně zmazanej. A celý svět je fakt samej fór. Zírám jak Niva na Radford. Oubi? Nestílejte mám ženu a děti. Odkdy vlastně? Co tam nahoře děláš? Já? To víš, samý veveřiny, lezu po voříškách, zvírám stromy. Vlastně ne, chci říct, lezu po veverkách, ale ne, počkej, dost by se mi šiklo vylez na pár veverek, ale to víš, hele, seš fajn kluk, odkaď seš. Tohle není strom, Opie. Tak on to není strom? On to není strom? Paráda! Celou noc potom skotačím a říkám si, že je to ta nejhladší kůra, jakou jsem kdy viděl. Jsi zlatý, to ti teda řeknu. To jsou účinky. Jaký účinky? Tak Jim s tím dělá tajnosti, co? To je ale rošťák. No nic, moc mě těšilo, teď už musím vážně běžet.
čím to na mě, Maxi, zase chodíš? Nevidíš, že na to nemám čas? Hele, proč Ouby vyvádí, jak kdyby spadl z višně na znak? Co chceš? Je to veverčák. Nejsem hlupák, Jeme. O co tady jde? Pepa? Byl jsem tuhle v noci na výzvědách a tohle jsem našel na chodníku. Co je to? Kofeinové pilulky, směs nějakých chemikálií. Používá se k pozbuzení centrálního nervového systému. Sakra, to je kávinka. Berou si je hlídky, když musí zůstat vzhůru. Ale když si je dá veverka, bing, je jako koluzubá řízená střela. Kluci jako Oupy to zbožňujou. Jeme, viděl jsi ho dneska? Není schopen rozeznat ani strom. Nepochopím, proč mu takové věci dáváš. Nedávám, prodávám. Kde myslíš, že bych vzal všechny ty oříšky? Udělej mi laskavost, až za tebou zase přijdou kámoši z divočiny, ať pěkně počkaj nahoře, tady není žádný zoo. Jak se vede, Oupy? Skvěle, jenom potřeboval bych další, Pepo. Já nabízím tohle. Ale já už žádný oříšky nemám, všechny jsem ti přines. Budu ti třeba uklízet, nebo ti budu dělat poslíčka, nebo cokoliv. Byl jsi už dneska v jižní zahradě? Je tam ten závod o velikonoční vajíčka. Chtěl bys je? Čím víc dostanu já, tím víc dostaneš ty. Udělej tu místo, nebude tu hnutí. Díky, Jeme, jsi frajer. Jo, jednička. Trhni si nohou. Zbláznil ses, co pak to nevidíš? Dal ti všechny svoje oříšky. Co bude dělat v zimě? Co když má rodinu? Hele, běž se kýrovat myši z periferie. Ty se prodejem toho svinstva živěj. Já našel jednu ubohou lávičku a vydělám si pár žaludů. To je toho! Už tady bydlet nebudu. To mě těší, budu potřebovat místo. Lajíčka, lajíčka, čak, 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 čak. Oupi, zastav! Počkej, vím, že mě slyšíš. Mluvíš se mnou? Co pak nevidíš, co se děje? Musíš s tím přestat. Přestat? Vždyť nikomu neubližuju. Ubližuješ sobě! Oupi, v životě jsou důležitější věci, než je Pepa. Jo, až to nějakou narazíš, tak mi dej vědět. To je on. Ta myš, je to ještě mrně. Veverčák je pořádně sjetej. A tuhle myšku jsem s ním viděl už třikrát. Nemyslíš, že mu to prodává? To je to nejkrásnější vajíčko na světě. No, kochej se jim, dokud můžeš. Nic podobného jsem v životě neviděl. Ta dokonalá harmonie, asitost barev, ta kresba, mistrovské dílo. Umíš si představit to kuře, co ho snesl? Ale... Co? Víš, tahle vajíčka... A jak pak se máme, maličkej? Co chcete? Co jsem udělal? Co jsem udělal? Co jsem udělal? Vytáhám ti ucho, abys dobře slyšel, jo, mrně? Au! Když tu mají veverky chuť na Pepa, tak ho dostávají ode mě. Já je zásobuju a dávám si záležet. Ten obchod mi šlape, víš? A když mi hajzlík, jako seš ty, chce připravit o zakázky, musím mu dát za vyučenou. Prosím, já nic neudělal! Tu máš, maličké, jen pěkně ochutnej! Upad jsem a nemůžu vstát. Každoroční soutěž o velikonoční vajíčka zahájena!
ty děti. Trada? Trada, co? Trada, kde mám Pepa? Chtěl svajíčka? Tady jsou. Dvě? Nic víc? Jsem rád, že aspoň to, kdykoliv jsem nějaký uviděl, předběhlo mě nějaký trdlo s velikoročním košíkem. Je to odstrčený mládí Ameriky. Rozdávám si to s nima každý rok s bábovkama v rajce a pořádně jim to nandej. Džeme, potřebuju dávku. Džeme, Džeme. To ne, to ne, to ne. Sakra, zastav. Pohotovost, poplach, všichni sem, poplach. Pomoc. Někdo mě praštil, pak jsem se probudil v košíku vedle velikonočního zajíčka. Jo, slyšel jsem, že to stojí za to. Pomůže mi někdo? Kdo tě praštil? Ty maškary. Myslej si, že Max prodává Opimu Pepap. Jo, a? No a tak ho donutili nějaký sníst. Musíme ho najít hned. Co se děje? Co se stalo? Zase, Max. Byl jsi to ty, prodával ty prášky. Jen jednu lahvičku. Až to bude za náma, připomeň mi, abych tě roztrhala na cucky. Pomoc! Pomoc! Co je to za otázku? Ber to jako náhodnou konverzaci. Co to má znamenat? Hej! Hej! Neviděli jste tu malou myš? Modrá čapka, kostkatý triko. Ježiš, myslete, bambulové. Smakněte! Chcete si to snad rozdat, co? No, tak až někdy jindy, já teď totiž nemám vůbec čas. Maxi! Maxi! Maxi, jsi tady? Maxi? Hej, Maxi! Opi? Ale ne. Neviděla jste tu takovou malou myš? Jste v pořádku? Vypadáte, jako byste hladověli. A jak to, že voláte Opiho? Opi je můj syn. Je? Tak to byly vaše oříšky. Vzal vám všechny zásoby na zimu. Tak. A
jaké je to teď? Přemýšlím. Sudane. Tak co? Nic. Počkej, půjdu s tebou. Prošvejdě jsem kuchyň, všechny chodby a nic. Jdi tam znova. Musí být někde venku. Nahoru by sám nešel. Jo, možná měl společnost, Jamie. Třeba obchodníky s trávou. Hele, myslíš, že jsem chtěl tohle? Jakoho vám desu? Jedu asi zle. Musí dostat víc. Doufám, že víš, co děláš, abstíku. Znám účinky všech drog, které spatřili světlo světa. To znamená, že víš. To nemůžeme udělat nic víc, jen mu dát vodu. Je to jediný způsob. Můžeš mi pomoct, jestli chceš. Podal bys mi svazek amazonských zázraků? Hej, kam to neseš? Na toaletu v západním křídle. Mají tam báječnou sbírku záchodu. Žebe, stůj! Seženu další oříšky, kolik jen budeš chtít. Podívej, co jsem pro tebe udělal. Já vím. Já zas tohle dělám pro tebe. A koukej jít domů. Oufy, tvoje rodina má hlad. Ty to asi nezvládneš, viď? Nebo jo, víš, kdyby ses teďka vzbudil, skákal bych bez sebe radostí. Ale to se asi nestane, že jo? Co je, co je? Ale ne, pochopitelně, že se to nestane. Teď já si to ani nezasloužím. Co tě trápí? On mi tady natáhne bačkory, abych nikdy nezapomněl, jaký jsem hlupák. To se mu přesně podobá, provést mi něco takovýho. Určitě si to plánoval měsíce. Proč jsem to nemohl být já, co? Proč to musí vždycky odníst nějaký fajn kluk, jako je Max? A co když chci jednou umřít já? Jsem přece taky hlodavec. Nemůže být nějak těžký mě oddělat. Jsem tady, ty ťápnu, dej mě ukale! No tak, sněs mě! Sněs si mě! No jistě, mám štěstí, mám víc životů než on. Věřej tomu, že voda je dobrý vodič elektřiny. Není to pravda. Nechci, aby umřel Barkley. Musím čůrat. Maxi! On žije! Dokázal to, vykřesal se! Probral se! Je vzhůru a mluví a čůrá Jamovi do postele. Kde je vlastně Jam? No tak, na co čekáš, ty usmrkanče? Jestli si Max myslí, že umře dřív než já, tak se plete! No tak dělej! Chovej se jako kočka! No, to je dost. Jamie, Max se z toho dostal, žije. Žije? Jo. Myslela jsem, že ti to bude zajímat. Hele, no to je teda dobrý. Konečně máme příležitost se blížeji seznámit. Oh, yeah. Promiňte.
Jistě. Jsem rád, že jsi v pořádku, Jeme. Měl jsem o tebe strach? Jo, celý tělo mám jako v ohni. Jo? Myslíš, že Upi přestal brát pepap? Jestli nepřestal, tak ode mě už nikdy nic nedostane, kdybys viděl jeho rodinu. Byli na tom hůř než on a přitom se toho ani nedotkli. S těma práškama už nechci nikdy nic mít. To je dobře. Život je i tak dost krátkej. Jo, a já si chci užít každou jeho minutu. Je, podívej! To je ale nádhera. Jo. Podal by si laskavě sůl? S radostí. Není nikdy dost. Producent scénář režie. Hej! Viděl jsem tvojí mámu na psích dostihách. Rozdávala si to se všema finalistama. Boing, boing, houpal se tam jako prdila. Já byl úplně bezmocnej. Jeme, není to ta horká linka do Moskvy? Jenom si ji půjčuju. Když tam bude chtít zavolat, může si to přímo vytočit, ne? Radši mi pomož. Připravuju kočičí mučení. Část druhá. Abys věděl, seš pěkně krutej. Já vím, že je to kocour, ale vždyť není nebezpečnej. Klidně mu postav bezbariérový kotec. Dělej, zaber! Vždyť zabírám. Jeme? Co se ti teda opravdu povedlo? Je to snad moje chyba, že se ti to přetrhlo? To je ale velký. Nejen velký, je to paráda, jen se podívej na tu dřevěnou podlahu. Vysoký strop, tomu se nic nevyrovná. Au, to pálí. To je trouba od topení, ty máku, vede nahoru k radiátorům. Rád bych věděl, jestli tu někdo bydlel. Od teďka jo. Vítej v Jemím hradu. Ty se stěhuješ. Je to objev století. Myslíš, že to jen tak přenechám nějakému mezulánovi dubalit? Když mi pomůžeš, něco dostaneš. Někdo by nám měl pomoct. Ty krámy vážej tunu. A pstíku, vidíš, že ten druhý konec uneseš sám. Jo, dám do toho všechno. Hop!
Pauza. Váš smysl pro klid ten beru. Jen počkej, až to uvidíš, mami, to budeš zírat. Kolik to má asi čtverečných metrů? Spoustu, aspoň dva. A do prostředka dám svoji kulatou postýlku. No to víš, aby to vypadalo. Jenom si musím sehnat nějaký satén. Ten tam patří. Vítej, mladíku. Co tady vy hmyzí budičky čemové děláte? Sakra! To bude uvítací delegace. Vždyť jsi říkal, že je to prázdný. Ještě ráno bylo. Ahoj, jmenuji se Phyllis. Koukněte se, zdi necháme namalovat na světlý terakot. Ať je to tady jako v Santa Fe. Co vy na to? A ven! Trixie! S tou ženskou jsem skončila. Jste ve špatným patře, zlato. Jestli chceš fušovat do malování, tak si posluš tam u vás. Jo, tak a je to. Tohle je poslední zavazadlo. A teď se můžu vrhnout a... Náš známý Morous. Hej, bacha na jazyk. Hej, Švigo. Ahoj, mrně. Pomáhám těm dvěma se stěhováním. Byli to moji sousedi a teď budou zase vaši sousedi. Ani náhodou. Tohle je totiž moje místo. Našel jsem ho dneska ráno. A oni ho našli minulý týden. Ještě nějaké námitky? Jo, jsou šváby. A jaký je v tom rozdíl? Pšmak si, ty mlč. Zbalte si svých pět čvestek a koukejte zmizet. Neberte si to osobně, ale jste prostě povl. O proboha, proč bych si to jako měla brát osobně? Víte, pohrávali jsme si s myšlenkou, že důchod strávíme na Floridě. Palm Beach prý je účiněný ráj. Ale pak jsme si řekli, že všechny přátelé máme tady. A děti, neměla bys zapomínat na děti. Proč ne? To oni na nás zapomněli. 90 000 dětí a nenapíšou. Nezavolaj! Aha. No a tu místnost jsme našli minulý týden cestou nahoru do Spíže. Bylo tam vedro, dusno, špína. Prostě všechno, co dělá domov domovem. Snažil jsem se před místníma myšima varovat, ale mysleli si, že přeháním. Vypadněte! Mají na tohle místo stejné právo jako vy! Nezlobte se, ale všichni takoví nejsme. A sakra, to je náš konec. Maxi, Barkley, oni sem nepatří. Trixie, já ti nerozumím. Jděte od nich, chci zpátky svoji místnost. V žádném případě. Však se muhněte. Nedovoluj si na ně. Budeš vyhrožovat. Co jsem řekla, všechno v klidu. Tak, my nechceme potíže, vy asi taky ne. Ale funguje jednoduše zákon přírody. Šváby jsou dole... A my nahoře. To, že je zákon přírody. To teda je. Jo? Pro koho? Pro ní a pro nás. No, proč? Protože tak to chodilo vždycky, aspoň co si pamatuju. Pořád mi neřekla proč. Stačí, když někoho nenávidíš a máš k tomu důvod. Ale vy ani žádný důvod nemáte. Řeknete jen, nenávidím tě, protože tak to bylo vždycky. Je to tak, že vy ani nevíte, proč, Trixie. Co pak to nechápeš? Dobře mě poslouchejte. Jediným důvodem, proč se cítíte být šváby ohrožení, je to, že o nich nic nevíte. Proč je ale nechcete poznat? Proč se o to nepokusíte? Dejte jim šanci, prosím. Aspoň jednou udělejme, co je správné. No, to by šlo. Dobrá, ať zůstanou. Co? Vždyť mají pravdu, vůbec nevím, proč je vlastně nesnáším. Moji předkové asi nějaký důvod měli, ale patrně tu nenávist taky jenom zdědili. No přesně! Nezlobte se na nás, ať se vám tu líbí. Díky za podporu, mámo! To byla moje díra, vy jste mi ji čajzli! Vedle mě je jedna jednolůžková díra volná. Se ví, musíš mít doporučení. Doufám, že nikomu nevadí, že jsme takhle pozdě vzhůru. Jsme hmyz, musíme být vzhůru. Víš, ten mat se mi líbí. Jsou už všechny naše holky vdané? Jsme tu teprve 5 minut a ty už myslíš na smíšená manželství. Pořád nechápu, proč by nás měli tak nenávidět. Ani já, seš přece taková pusinka. O, přestaň, Mori. Já půjdem radši dovnitř. Thank you.
Víš, slyšel jsem, že takováhle bezbrannost někdy kočky přitahuje. Juhá! Jsi hvězda, Jeme! Viděli jste tedy o výraz? Škoda, že nikdy v těle chvílích nemám foťák. Co to zase je? Kdy se to stalo? Vím já, přišel jsem si poslechnout bobáry a o jedno jsem zakop. Co u Roztomila? Co budeme dělat? Zašlápneme je! To mě jen tak napadlo. Jsou to hodní tvoři, že ne? Fajn, tak přines nějaký plenky, protože žijou po celý podlaze. Fuj. Ahoj. Mori, máme hosta. Ahoj, nevíte náhodou něco o těch opuštěných dětech? Děti? Vypadají jako my? Phyllis? Já se cítila včera večer nějak divně. Jsou vaše? V mém věku, chápeš to? Já vím, Moriho teta Roza taky nikdy nepřestala, porodila hromadu vajec ještě při svém pohřbu. Bylo jich 206 a byli bez ní, nic nevěděli. Chudinky, žijou ve sklepě nejvyššího soudu. A co máme dělat s těmihle? Jen je nechte, rostou jako z vody. Zbavíte se jich, ani se nenadějete. Tolik jich přece nemohla naklást. Je to teprve jednu noc. Neboj, už choděj na nočník. Jsou jen teprve 2 hodiny. Za chvíli už budou kouřit a poflakovat se po všech koutech. Ta jejich rebelská fáze bude trvat asi od 1:30. Už si vzpomínám, proč je moji rodiče tak nenáviděli. Nechte toho! Nechte mě! Běžte ode mě, tohle je moje jasný! Rodina to uchovává už celou věčnost! Necháte mě na pokoji, pomoc! Olem ven. No tak, šup. Ven, zmizte. No vy taky, ven, ty taky. Holem, ven. Lepší? Dejte jim šanci, aspoň jedno ujelíme, co je správné. To se ti teda fakt povedlo. Hele, rostou strašně rychle. Možná už zítra budou pryč. Jo, a pozejtří možná objevíš další potomky. Říkám ti, že ta ženská je nezmar. Dostal z nás do toho, tak sebou mrskni a dostaň nás ven. Dobré ráno, já ti dám dobrý. Nejdeš nahoru? To je jediné místo, kde je klid a pokoj. Aj, vajíčka. Na ty jsem zapomněl. Zapomněl? Jsme tam jak v Hongkongu. Na děti už je totiž trošku stará. Nás nenapadlo, že jich můžete mít tolik najednou. Měli byste vidět líbánky. Co mám dělat, Švígo? Měl jsem přece tu řeč o tom, jak můžeme žít všichni pohromadě. Nemůžu je najednou vyhnat. Víš, co je tvůj problém, Maxi? Že přemýšlíš jako ty lidi nahoře. Vždycky říkají, miluj bližního svého, jsme jedna rodina a podobné věci. Vždyť jo! To je jasný, ale my nejsme lidi. Který člověk má 500 tisíc dětí? Žádnej. Hele, je pravda, že mezi váma a náma je rozdíl, Max. A je v pořádku, když na něj ty nebo kdokoliv jiný upozorní. Ale nesmíte se na nás dívat spatra. Tak jo. Ale máš nás pořád rád? Jo, ale za jistých podmínek. Jenom tak 600 najednou. Co je dnešní specialita? Larvý pyré. Delikates. My si dáme pohár.
jednoduchý. Namířím golfovým míčkem a jak vystrčí hlavu, bang, a je to přímej zásah. Čeme, je tu veterinární auto. Možná, že jsi mu včera ublížil. Ještě ty s tím začínej. Je to kocour. Myslíš si, že snad se stará o psi? Jo, kočička. A vstíku, podej mi ten balón. Ňoumo, co jsi s ním udělal? Co to je? Seš to ty, Abstíku? To jsem já! No, to je dobrý, seš čím dál tím lepší. Případ nouze. Ja, hele, to neplatí! Co se děje? Za Jamem, honem! Pomozte mi někdo! Podívejte, už se neudrží. Ale udrží, Trixie. Jam je přece v dobrý formě. Pardon. Do čeho ses to zase dostal, ty budiš k ničemu. A jo, jste jeho matka. Děti, maminka chce pomoct. Co se to sakra děje? Operace kočičí bouře. Thank you.
Těm to pálí, ty maminko nezapřou. A tak lev princi naposledy poděkoval a vrátil se do džungle. A to je konec, děti. Teď rychle do postýlek a nechte strýčka explodovat. Vypadají zdravě, to teda jo. Vy se stěhujete? Už se stalo. Na léto nám vypli radiátory, je tam zima. Sláva! Teda chci říct, víte mi, já jsem... nechtěla jsem... Nech toho, stejně byste nás vyhnali. No, spletli jsme se. Spolužít nemůžeme. Ale to nic, každý se zmílí. Ale my už jsme to vyřešili. Děti, dvě sladká slova. Disneyland. A naschle, Jamie. Přeju krásné bytečky. Jo, díky. Vám zas přeju šťastnou cestu. Dík. Hej, pojďte sem. Tohle by vám nemělo chybět. Co když dostanete náhodou cestu v hlad? Myslím, že vám dost dlužím. Čokoláda. Pojď sem, ty můj malý troubo. Hej, Jamie, ty už se stěhuješ? No to si píš, že se stěhuju. Našel jsem si to snad, ne? Pakoval jsem celou noc. Už je nejvyšší čas, abych byl ve svým. Laskavě si otři boty. Tohle není nádraží.